Na druhé lince je místopředseda ČSSD, stínový ministr práce Zdeněk Škromach. Dobrý den přeji i vám. Dobrý den přeji. Pane Škromachu, souhlasíte s tím, že systém dávek je v současnosti příliš složitý, nepřehledný a také vlastně nákladný, co se správy administrativy týká? Já myslím, že pan ministr Drábek neuvedl jediný konkrétní příklad, protože hovoří o 20 dávkách, nevím, co všechno tam započítává. Přitom ten systém je postavený tak, že státní sociální podpora je vyloženě zaměřena na rodiny s dětmi, přídavek na dítě, rodičovský příspěvek, příspěvek na bydlení, dávky pěstounské péče, porodné. Takže nevím, kterou z těch dávek chce pan ministr zrušit a myslím, že v tom svém komentáři vlastně úplně vypustil sociální zajištění pro rodiny s dětmi. Má tam zdravotně postižené, má tam lidi v hmotné nouzi, chudé a podobně. Ano. Takže podle vás ten systém jako takový není příliš složitý? Já myslím, že to není v systému. Ten problém je spíš například, jestliže se hovoří o přílišném papírování, to je otázka jenom toho, co se po těch lidech bude žádat, protože například systém hmotné nouze, který právě dříve obsahoval různé položky, dneska obsahuje pouze 3 položky, které vlastně po té změně od roku 2007 v tom systému jsou příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení a pak je možnost mimořádné okamžité pomoci, kde rozhoduje ten úřad na základě třeba momentálně, třeba když přijdou povodně nebo zkrátka, když ta rodina má nějaký problém. Když ale třeba vy jste zmínil tu podporu bydlení, tak tam jsou, myslím, 2 dávky, doplatek na bydlení a příspěvek na bydlení. Kdo se v tom má vyznat? To není o vyznání. Jak to, že ne, pokud to má sloužit lidem? No, teď chci říct, to jsou 2 různé systémy. Ten jeden systém, o kterém hovoříte, to jsou státní sociální podpora, ta je závislá pouze na výši příjmu a je zaměřená vyloženě na rodiny s dětmi. Naopak, pokud jde o tu druhou dávku, tak ta je v systému vlastně systému dávek v hmotné nouzi. A to je dávka, která vlastně řeší právě takové ty chudinské záležitosti, kdy ty lidé už skutečně jsou v nějaké oblasti bídy a prostě musí prokazovat nejenom výši příjmu, ale i stav majetku. Takže pane Škromáku, abychom to shrnuli, může vláda počítat s podporou sociální demokracie, až se bude snažit zjednodušit systém sociálních dávek, nebo ne? Já myslím, že pan minister by měl v první řadě začít něco dělat pro zaměstnanost a ne tady zavádět nějaké nové úřady a provádět restrukturalizace, protože mám pocit, že přichází s něčím, co je administrativně daleko náročnější a bude to stát hodně peněz. Ano. Už jenom ta samotná změna a může to vnést do toho systému poměrně velké problémy. Samozřejmě diskuze se nebráníme, ale je potřeba se s tím systémem pořádně seznámit a věřím, že se s tím pan ministr Drábek pořádně seznámí, tak i on sám na to změní trošku svůj názor. Místopředseda ČSSD Zdeněk Škromach, i vám děkujeme. Naschledanou. Děkujeme.